Kovboj a kovbojka. Ahoj, jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Jak neobvykle, včera jsme měli čičinky, dneska máme čičinky, ale dneska máme trošku jinou hru. Trošku mě to na začátek taky zmátlo. Dneska tady budeme sbírat nebo hledat kočky po celý mapě. Tady máme prostě mapu, tady prostě vejdem a budeme sbírat kočky. A dle mého budeme hledat, nevím jestli jako kočky, jako vizuálně kočky, anebo jako krabice s kočkama, to ještě nevím. Vendou má takovou jako svatozář. Tady vem si tuhle tu tady nějakou krabici, nebo co to je, tu skříňku. Dobře. Mělo by to být jako, že jsou jako chycený v krabici, no prostě jaký taková ta přepravka, že jo? Jako no, třeba no, jednu máš tamhle nahoře, no, no, jo? Že to vím, to jsem si všimla právě. A tam nemůžem zatím, nevím, jak se tam teďko dostat. Nicméně máme tady komplet celou lokaci a musíme jich najít 238, jo? To je... fakt jako hodně. No a samozřejmě si myslím, že určitě za tu kočku potom můžeš hrát, že jo? Jo, jo? Aha, jakože tady. No, já už jsem hele Oreo, vidíš? Počkej, jo, já mám svatozář. Jo, no. Vlastně. Já si pak asi vyberu nějakou. Ty vogo, co to je, puš? Ne, tady můžeš hejbat i s různýma věcma, nebo něco takového, což je zajímavý. Texaská kočka. Je, Texas, a dole ještě jedna. Chce mám dostat, a jedna ještě ta. Ježišmarja, Rainbow, Maki, tak to se ti bude líbit. Čiš na to. Jakouhle mám. A tak to se mi upřímně nelíbí teda. Tože. Ale ne. Já nevím, jak se mám dostat k týhle. Jo, tu dej odsáď. A jo? Tady dá zase push. A jip. A okay. Teda bude teďka. Nevím. Černá luna. Mám moc hezký zelený oči. Počkej, kde ji najdu. Tady. My můžeme jít teďko na dva směry. Máme možnost jít tady buď doprava nebo doleva, ale musíme tady zmáčknout tlačítko, když si všimneš. Prostě musíme jako se tam nějak dostat, tlačítko, jo? Tlačítko nebo... Aha, tady takhle. Šup, jsem tady nahoru, pojď. Já tam interak. Je tlačítko, já teďka ty budu a mě se otevřeli dveře. A, je taky. Tady mám nějakou hned nahoře, tak co tady Ježiš, bude? Ježišmarja, tady bacha, tady to fialový to tě zabíjí. Jo. Jinak ještě pojď tamhle dozadu. Čekaj, přeskoč. Tam. Nevím, jak se tam máš dostat tady nahoru. Támhle to podle mě přes tohleto. Mis, no to ne, no. Tak třeba to bude z druhé strany. Je to možný. A nebo nějaký double jump, nebo něco si potom budeme muset vzít, nevím. Už, ježiš, to je dobrý, to je dobrý. Mám klíč. K čemu? Modrý klíč nějaký. Tak zjistíme asi. Hej, možná tudy se tam dostaneme. Hele, je to možné. Ta je hezká, taková až liška. Liška je moc hezká. Je, pozor! A tě nenajde, dokud se tady nás můžu takhle jako najít, jo. To jsem třeba jako netušil vůbec. No já teda taky ne, takže... Ne, Vendo. Neboj. Jsi mě právě schodil, víš. Jak tebe, díky, já se tě můžu, nemůžu dotknout. Můžeš se mě dotknout, víš. I počkej, co to je, tady switch? Okej, to můžeš držet. Ty vidíš, já na tobě můžu stát, takže... Aha, okej, tak to je divný. Switch? Zmačkala jsem to, nevím co to je, jo, ale zmačkala jsem to. Jo, to je tady to nad náma přímo. To, co jsme přesně chtěli. Jo. Hero nějaký Oreo. Ježišmarja, tak to mě teda už začíná štvát, jo. Chápu, že tady jako do těch věcí můžete, nebo prostě budete narážet, jo, ale je to fakt otravný. Ale mě těch koček, takže Vašku vysmahni. Sorry, já tady předávám Hero si jeho kočku. Tak to se mi upřímně nelíbí. Mně se taky celku ne. Líbila... Já tady zase musíme něco zmáčknout, aby jsme se dostali tam. No, nevím k čemu to je, ale podle... Asi někudy jindu, že tam zase zajdem. Inkubátor. Tak jdem se teda vrátit zpět. Jdem na tu druhou stranu. Jdem na tu druhou stranu, přesně tak. Teď třeba... jsou dveře. Oh! Oh! Teď mám chycenou kočku, jednu nahoře. Já mám tady, já mám dole, tak pak si půjdu taky nahoru. Jo, tady je v šachtě. Jaguar. Tyjo, kočka, která se jmenuje Sox. Sox. Počkej, jako ponožky. Jo. Pak mám, může mít tady nahoru, hele, interakt, tam zase se vám otevřu dveře. Okej, počkej. A, ne, teďka jsem zase zmáčkla, sakra. Tady potřebujeme červený klíč. Ten je nahoře. Ty máš nahoře červený klíč? No jasný. Ježiš, co to je? Začíču. Co to bylo, sakra? Gečko nebo gekon? No. A tady máme kody, to byla hezká červená čiča. No, tu si dám, to se mi líbí. Tady máme červený klíč, takže červený klíč, další chytač, bacha na to. Fakt? Jo, další chytače tady máme. A máme tady kočku, číslo nevím jakou, ale
Scooter se jmenuje. Scooter? Jak originálně? To mi něco připomíná. Jo, mě taky, Lily a Marshla. Tady máme... Hovna. Ale máme tady dokonce na říkačku v záchodě. Tím barem jsem zvědala, jakou kačku tady vůbec budeme mít v tom záchodě. Robí. Lituju ty kluky, kteří jsou jmenujete teďka Robin v podstatě. Jo. Robí. Jako moc hezká a tady pak ještě nahoře třeba mídlovou kočku byste tady mohli mít. Což asi ne, ale to mídlovou, co? Tina. No taková zajímavá. Tinu, máme tady Tinu. A můžeme jít... Dobrý, teďka to projdeme a tady zajdeme ještě tady za tyhle ty dveře. O, tady je celkem dost, to vypadá. A opět je tady chytač. Mňau šef. Tatina se mi fakt líbí. Tatina je hezká. Ale další vajíčko tady máme pak. Jak se dostaneme nahoru? Já jsem kovboj. Jsi kovboj, já si pak taky něco změním, ale nejdřív se dostanu sem pro tohleto. A pak ještě ta sem dozadu. Ježíši, tak to bylo divný. A to vajíčko by mě zajímalo k těmu, to je, protože jedno vajíčko já už mám. Jena si ho asi nevšim, ale... Kde jsi to sebrala? Tam u toho prvního chytače tam bylo. Aha. Což ty si z toho asi nevšim, no. Jo, jak se máte dostat nahoru? To je switch. Teoreticky, když vyskočíte sem na tuhletu, což asi neuděláme. Asi vím, z té jiné strany tamhle přece můžeš projít, takže musíš tady zemá to stoupnout. Jo, možná stoupni na to. A otevřu ti to. Možná tam dáme tu kouli. Ta koule, ta by se tam možná mohla odšťouchat, hele. Jo, proto možná tady je. No právě, hele, šup. Tak. Až má, běž do hajzlu, týpku už. On tam furt stojí. Pojď. Dobrý, už můžeš. Tak, dávám tam tu kouli. Ještě, jo, je tam. Super. Super. Bacha, na fialu nesmíš šlápnout, jo? No, tak jasně, že jo. Kdyby náhodou to radši říkám, Rover. Je, yeah, mám šerifa, my ten se, novej šerif tady, ve městě. Vypadal spíš jak starý kovboj, nebo něco takovýho. Jako ono, co tady teda? Já bych si strašně chtěla změnit taky nějakou kočku, jakože, ale zatím mi se mi nelíbí jako nějaká extra, že bych si teda jako dala. Sput. Nic moc. Já ještě mám toho Rovera. Máš Rovera, já si jdu tady pro tuhle tu čičnu. A jdu si pro to vejce. Co tady máme tady? Rainbow. A jako ta není tak špatná. Není až tak jako duhová, jako tu, co měl Venda. Jo, vy si to swipete, to vajíčko, že tam máte všechny. Ale nevím, jak to vajíčko máte dát do toho inkubátoru, to prostě nevím. Jinak máme získaných 22 koček zatím. Což je málo. Na to, jak to hrajím už dlouho. Ale jdem si pro další. A máme to... Oh, Poppy, dávám si Poppy. Kde je Poppy? Kde mám Poppy? Tady je Poppy. Dávám si Poppy, ta je hezká. Počkej. Nějak se mi bugla. No, Maki, můžeme jít ještě tady do té lokace? Tady jsme ještě teda vůbec taky nebyli, takže jdeme do tady schválně kouknout, sem tu. Co tady máme. Ježiš, teda taková, no, nevím. Už se mi nelíbí. A ta je hezká. Jinak ta modrá se mi už konečně načetla a vypadá fakt moc hezky. No, prostě mám ráda modrou barvu, no. Marshmallow, ježiši, to mi připomíná teďka tu kočku, kterou si ty měl v tom chytání, nebo hledání, chápeme se tak, tam měl Venda teďka posledně bílou kočku a vypadalo to dost podobně. To je jako jo, no, co máme tady? Je, yeah. Badger. Počkej si, a tak ta se mi upřímně jako nelíbí. Nelíbí. Tady si zmačkneme zase to, tady bychom asi sebrali už teda všechny a jdeme... Dál, klubičko, já jsem co tady šel do dveří ještě. Použít. Jo, tam jsou ještě dveře, tak fialová. To je fialová. To se vrátím. Skelly, ježiš, tak ta se ti bude Vendo líbit. Kde jsou dveře, jo? Jo. Mám další vejce. Oh. Ale ty můžeš mít jenom jedno. Jenom jedno, ano. Tak to asi další vejce dávat nebudu, ječko. A vejce máš tamhle. Je, tak ta fialová je taky moc hezká. A tady je další nějaký zelený klíč. Zelený klíč, radši vezmeme všechno. Ježišmarja, tady máme nějakýho chytače. A jo, zelený klíč. Jo, nevím, asi prostě spadnul. Spadl. Spadnul, nevím. Koukneme tady na tuhle tu čičinu. A ta je... Oh, Penny. Tyjo, tak ta je fakt jako... Fakt hezka. Já jsem čekal, že bude červená, když to je jako Penny Market. To asi ne, no. Jinak tam se asi dostaneme ze zhora zase nějak. No, vypadá to na to, takže musíme jít teď zpátky. A co to, tady? To řešit nebudu. Další kočka. Jo, dvě kočky, okej. Okay. Tady máme jednu. Tess.
O, tak to si dej ty teďko. Já budu takovejhle a ty budeš kovbojka. No tak budu kovbojka, ještě to musím najít. A tady. Ukáž. Kovboj a kovbojka. Jsme dobrý pánci, myslím. Ještě počkej, tady vejdem ještě tudy a pak půjdu teprve nahoru, protože tam ještě taky něco je. Tak, co tady bude? Dandy. Tak ten nevím, takový nemastnej. Takovej jinej, divnej, jak to bylo takový jako vyblitý. Jinak nevím, proč furt můžeme sbírat jabka. Já taky nevím. Ale sbírám je, když tam vždycky nějaký je, tak toho seberu. Tady máme další a dostaneme se tady dál. Oh, Richie. Zelenej, to je hustě divnej. Mega hustý. Okay. Hele, tady máme vajíčko, ale je tady jenom s tou rybičkou. No, to neberu. A tady přeskáčeme tady nahoře, pak máme něco dole. Dobře. Co tam je? Pluffy je, tak ten je taky hodně zajímavý. Jo, jo, jo. Sker, celý černej. Teďka jsem to Leo. Oh, tak ten vypadal fakt epicky. Leo. Maki. Ono mě to zabilo. Není tady někde ten inkubátor? Já chápu, že ho mám jako u sebe, ale kde ho můžeme použít jako dál? No jo. Já vůbec nevím. Já nevím, kudy mám jít asi tam tudy. Ty vojo, teďka se upřímně ztrácím v tom, kde jsme byli, kde jsme nebyli a tak, tady jsme asi byli. Že když vás to prostě zabije, tak jste trošku v háji. A pak nevím, kam mám jít. Já jsem ještě tam v té lokaci, kde jsi umřela. A teď já jsem si tady teda něco zapl, co máš? Tady je nějaká jako velká, jsou dva chytači a je tady hodně takových těch skákaček pro kočky a tak. Nevím, kam jsem to došla, šla jsem furt rovně. Ježiš, já mám rytíře. Já mám nějaký snowflake, mám. Mám Galahada. Galahada. To má prostě rytíř. Úplně udělaný, jakože má i zbroj na sobě. Mm-hmm. Tamhle v dálce máme strašně moc tlačítek, jsou tam teda dvě tlačítka, jo, ale ono to je už hodně. Jejda, tady něco seberem, vajíčko teda ne, ale chápeme se. Bo, mám zelenýho kovboje mám a dokonce tady, jo, tady je takový secret, dalo by se říct, ty vogo. Já mám teď Lancelota. Dávám si Grima, sorry Vendo, ale opouštím tě a dávám si Grima. Prosím. Jo, akorát s jedním, ale to vůbec nevadí. Tak to si beru osobně. Ano, to by se jako mělo. Tady z nás jsme zmáčkli jedno tlačítko, tady je druhý tlačítko, to je toho mega hodně. Myslím si jako, že rozhodně se nějak extra daleko nedostaneme, nesebereme všechny kočky, rozhodně ne. Protože je Hot Cat. To bylo jak hasič. Jako je jich tady strašně hodně, ale ještě tady půjdeme na tuhle tu stranu, vlastně, tady zmáčkneme, jo tam nezmáčkneme tlačítko, sakra, vysmahni, zmáčkneme tlačítko a vyjdeme ještě tady na ten strom, neřím na ten strom, ať se neřekne, no, Maki, ježišmo, já mám no. Artuše? Jo, já jsem tady vyskákal kompletně až nahoru, kam jsem až měl. A mám tři rytíře teďko. Já tady spadnu, ty kam se to spadla, tam jsem asi ještě nechtěla. Počkejte si. Captain Poppy. Dobře, tady máme i další rybajíčko, ale je to jenom srdíčko. Tady máme secret nějakej. Počkej, tak tam nejdu. Ty vogo, jako ztrácím se trošku v tom. Ježíš, má tady nějaký portál, tak já mám jít dřív, sakra. Jdem sem, sem jdu dřív, tady jako... Dobře, Maki, já taky ti opouštím tam v tom a vezmu si teďko jednu zajímavou věcičku. Až mě uvidíš, tak si myslím, já že... Já tady, no... No, bude se ti to líbit. Dobře, já tady hledám, prosím, správnou cestu. Jak se mám dostat tamhle ke kočce a k portálu? Už člověk, já už si to nepamatuju, kde jsem všude byla. Tady... Mhm, teďka je rovně. Jo, tak to je celkem na dlouho. Teďka máme dvakrát rovně. Třikrát rovně, dobře, tak ne. Jednou, dvakrát, jednou. Jo. Já už mám konečně ten zelený klíč. Máš zelený klíč? No. Tak tohle je boží, to si dávám. Ještě tomu dej nejít, že? Mám křídla tou čiču. Takový dráček, prostě dráček a jdeme tady do portálu, sice ten jeden portál jsme vynechali. Ne, vracím se zpátky, ok, super. Tak jdu sem do tohohle portálu. Tady máme kočku jakou. Myslím si, že zůstanu u téhle tý, pokud... O, tak jako není špatné, ale ne, že by mě to... Tady můžu... Egg paint.
Já mám emerald. Oh, jo, a já už chápu to vajíčko. Jak no, povídej. Ty jak tam máš ty obrázky, tak ty po mapě pak najdeš jakoby malířský potřeby. A bude tam nakreslená třeba hvězdička. Na tom vajíčku máš taky hvězdičku, ty ji vybarvíš a odškrtne se ti, ano, že to máš. Aha. A pak teprve asi až sebereš všechny obrázky, tak teprve se ti to vylíhne. Tak to je divný. Tak to je fakt na dlouho. Ale dobrý, přišli jsme na to. Já tady zmáčknu, nevím co si, a nikam jsem se dostal. Jo, tady potřebuju, hele, našla jsem modrý klíč. Teprve? Jo. Snagly. Ty už měli, ne? No to jo, ale dveře k modrýmu klíči. Jo, ha. Víš? Tam ještě jo, aha, on ten modrý klíč jsme sebrali tamhle a my jsme měli jít ještě sem dolů. Aha, tak sem jsme nešli, to nevadí. Jejda. Tady seberem, tady máme kočku. Jsme pod schodama, seberem mě. Oh, Bellatrix. Byla jí pak podobná. Kde seš teďko ty? Já nevím. Modrý dveří. Jak to nevíš? Počkej, ta modrý dveře byla tady napravo teda někde? Astro. Je, to byla teďka taková tak čiče, jak jsem jednou o tom mluvila s tou hrou, no to je to. Ježiš, a jo, tady jsou ty dveře modrý. Počkej, tak já jdu za tebou. Jo. A veda, aha, koukej, jak tě mám. A co mám já? Jsem popku kreslený. Já jsem se trošičku zamazal. No. Bože můj, tady asi možná najdeme v nějakém labirintu, i když vy si to můžete oddálit. Je tady, aha, tady máme kočku, krása, jablíčko, pink bot, okej, okay, je, tady potřebujeme tlačítko a to je úplně na druhé straně, dobře. Hele, vajíčko, ale jenom to, tak to nechci. Tady bude někde, aha, další, super. Já mám piráta. Detektiv. Ježíma, kam se mám dostat? Tady. A zmáčkla jsem tlačítko, zmáčkni tam tlačítko a pojď tudy. Mám. Tady jsou dveře, kam se dostaneme dál? A opět tady máme tlačítko pak, tak to rovnou si ho zmáčknu. Tady máme i další tlačítko. Ty odešla se mnou. Sorry. Stává se. Jo. Tak vendo, tahle ta se ti bude líbit. Ta je divná. Fakt? Víte, to je skoro podobný to, co máš ty? No, tahle je taky roztomilá. Slunečnice. Ano, slunečnice, jdeme sem. Tady byl nějaký chytač. Jo! Aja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 j
Utíkáme, jdeme radši nahoru. Sombrero. Tak to chci já. To chceš ty? Tady máme vajíčko s dvouma těma, tak to nechci, protože já mám se třema a to je zatím jako nejlepší, co jsme našli. Samozřejmě tam bude asi nějaký fakt ultraskelý, který bude mít čtyři. No ale já to tady asi ukončím, lidi. Seberu Oxford. Seberu tuhle tu poslední kočku tady dole a končíme, protože už jsme to do toho trošku víc zažraný, než jsme chtěli. No, Maki trošku je víc zažraná, no. No je to prostě hezký. Kouknu se, kolik jsme 53 koček jsme získali, jsme teoreticky, dalo by se říct v jedný pětině, by the way, Vokojo. Ale máme skoro tohleto první patro sebraný. Už jenom nějakých necelých 20 koček a máme teda všechno. Mám málo hápek, takže bych se stejně musela doplnit, anebo bych za chvíli chcípla. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to, budete mít v popisku videa a možná bychom z toho mohli dát ještě druhý díl. Takže tak, mějte se krásně. No, jako, a jako? Nechci říkat, já mám 57. Uvidíme se příště, čus. Čau.